chystá do města jít, rozdýchnout mohu, porušit klid, posunout datum popo na čas, zkrátka probudit nás. Osaměle na chodníku první kroky zní. A hned tisíc jiných tónů ráno rozezvoní. Vzduch se ohřívá, světla přibývá, ulicí, zahradách rosy ubývá, kouse rozbíhá, vzpomínů na střechách, na střechách. Se chystá otevřít krám, lampa se vrací ze zhášení lam, čeká, kdy bude znít první smích z oken otevřených. Ranní tramvaj cestou sbírá tý prostalý známý, vysedí je pokuzán cesty vyšlapaný. Vzduch se ohřívá, světla přibývá, zahradách rosy ubývá, kouse rozbíhá, vzpomínů na střechách, na střechách. Málo kdo ví, že to ráno někdy spoustu práce mám, když některé spáče vzbudí, jemu slunce zapadá, ráno slunce zapadá. Světla přibývá, ulicí, zahradách rosy ubývá, kouše rozbírá, vzpomínů na střechách, na střechách. Hezký dobrý večer, naši milí nejen divadelní přátelé. Já vás vítám u jubilejního 20. dílu našeho streamovaného pořadu Podkroví živě, Podkroví live, tentokrát s Milošem Dvořáčkem, ahoj. Ahoj. A Lídou Hrigerovou. Ahoj. Ahoj. Jsme rádi, že nám vyšlo to pozvání, že Miloš s Lidou to pozvání přijali, že sem za námi přišli. Snažíme se dodržet ty pondělní zpěvavé a hudební pondělky, takže ne, jinak tomu bude dneska. Jak se máte, přátelé, drazí, Milošku? No. Já víš, jak byl ten starý vtip? Jak se máš? Dobře, ty musíš být ale pěkná. Víš? Ne, prostě v mezích. V mezích. Mezí. Máme se v mezích. Jo. A já myslím, že se máme dobře. Hele, naučil jsem se učit přes Skype. Nekecej. Já, který klasik, který tvrdil, že musí brát Karamáš a Pergamon. Jasně, jasně. Ty blá, Evička moje mě naučila s tím skipem. Nejlepší je můj kamarád. Teď to mám, já mám skipýho kamaráda. Normálně učíme a tak. A takže krása. To takže pravda, občas to zní chvilku, když ty žáci prezentují své jasně výkony, jako kdybys natáčel rockovej koncert na mobilní telefon uprostřed sálu, rozumíš, ale vždycky ta forma, dojdeme k tomu podstatnému. No, tak to je podstatný. Lidu, co ty? No já jsem dokonce říkala, že možná, jestli ten virus nepřišel kvůli mě, protože já jsem si vždycky říkala, já bych si tak přála mít konečně čas na tu zahradu, abych tam teda mohla jezdit a pracovat tam. No tak teď mám čas. Jo. Hodně času. Takže hlína, kytky, zelenina. Já jsem rukama v hlíně pořád. Já jsem to dělal včera, čověče, a dneska mi tak bolí pazoury. To je strašný. Ne, nic. A ještě má odstan hlínitý. A to mám na noze teda. Nějaký problém, jo? No tak jsem blbě šlápla, no. V té přírodě. Zakopla vokrtičinu, rozumíš? Příroda je zákeřná, to říkám pořád. Já to říkám pořád. Naši milí, my jsme velmi rádi, že se na nás díváte. Děkujeme za to, že nám věnujete pozornost. Pokud nás budete chtít podpořit, Klicperovo divadlo, samozřejmě můžete si zakoupit dobrovolné vstupenky online na naše streamy ve třech cenových hladinách, které najdete na odkazu pod naším streamem. No a pokud se je nezakoupíte, taky se nic nestane. My jsme rádi, že se na nás koukáte, že jste tady s námi a my můžeme být s vámi. A my jsme Milošku, rádi, že můžeme hrát. Je, no tak to je úplně super. Prosím tě, ty jako rodilej Jaroměřák. Ano.
Náchodská 417, já rovně to jo, takže víte kam. Dobře. Vedle Zbytova. Na Náchod. To nebudeš mít daleko. Promiň. Já se omlouvám. To v pořádku. To bylo brutální teda. Ono bylo prosím pohlazení tě, od něj. Prosím tě, ty ses vrátil do Jaroměře, do Zušky, na kterou jsi chodil, tak teď tam vyučuješ? No prosím tě, já jsem tak dlouho scháněl pedagoga. Já jsem už nějakého, protože Jarka Holasován, která jsem kdysi vez ze Slovenska, z družobného města, věř, z Banskej. Hej. No a on jsme se skamarádili, dali, vyměnili jsme si telefony, ona tam učí dramaťák, úžasná. Úžasná, fakt famózní věci dělá, neustále vymetají nějaké festiáky a tak s dětskama, bomba. No a pak jako mě zavolala, že potřebuje učitele, ona si myslela na mě. Aha. No, nic, tak já jsem obtelefonoval všechno a pak jsem volal ještě mýmu žáku Jirsťovi Coufalovi, který řádí na Střezině. Jasně. U dalšího mého žáka, Karla Šusta, který mu dělá ředitele. Ty to máš podchycený všude, koukám. A Jirsťa říká, hele, tu tam vem, ty děti, ty budou mít rádi a tohle to. Já jsem se jako, tak jsem tam šel, že bych tam jeden den vzal. No, hnedka z toho byli dva, tak jsme učili s Davidem Fiedlerem, ten pak odešel a už jsem tam měl dny 4, už plný úvazek a tak to vlastně začalo. No. Jo, a jsi tam doteď, mimo jsem to, tam že... Doteď. Já jsem tam kdysi má přišel v 15. Máš strašně šikovní děti, já jsem viděla koncert jeden s dětma loni, vlastně před Vánocem. Jo, kytarový orchestr. Bylo to úžasné. Lidu, a když jsme u dětí, tak ty mimo to, že jezdíš s Miloškem a že děláte koncerty, že děláš ještě další věci. Schovanka. Ano, schovanky a tak. Uhum. Takže hraješ i pro děti, děláš? Ano. Já jsem kdysi, je to už asi 20 let, tak jsem, když jsem byla vlastně na mateřský s Peťou, tak jsem přemýšlela, co vlastně začít dělat dál, protože jsem vlastně skončila se schovankama tenkrát v té době, protože holky jezdily hlavně v zahraničí, takže to jako nešlo. No a tak jsem přemýšlela, co udělám. No a udělala jsem představení pro děti, vyzkoušela jsem to. A ono to mělo takový ohlas, že já jsem u toho vydržela 20 let a mě to pořád baví. Je. A já s těmi dětmi pořád prostě zpívám, hraju. No jasně, oni jsou totiž skvělí. Jsou, no. Já jsem svýho času jezdil s pohádkama po školkách. No. Tak to znáš? No já to znám, mě teda trošku odrazuje to ranní vstávání. No mě ne, já jsem ranní vstáček, takže mě to nevadí. Nicméně obdivu třeba Honzu Bílka, obdivu tebe, který to děláte, protože je to děsná řehole. Já to dělám, ale fakt mě to strašně baví. No. Já, kdyby mě to nebavilo, tak bych to dělat nemohla. Jasně. Jo, vzpomínám si, jestli dělali s kantorama. Je to dřina, ale fakt mě to baví. A propos kantoři. To bylo vždycky ty výchovňáky, ráno jsme štili, teďka nastupujeme na to, ráno v těch 8, už jsme byli od 6, stavili jsme aparaturu, teďka jsme šli, Herodes, to byl král, milé děti. Lido, ty jsi v kantorech hrála na zobcovku, na spoustu... Dokonce i na příčnou flétnu. Na příčnou flétnu. Na všechny flétny. Ale všechny nástroje, které jako byly k dispozici, protože jsme byli jenom 4, tak vždycky mě něco šoupli a hrnou se na to trochu a... Jak se jmenuje ten nástroj takový? Jiněra. No a ještě jeden... Trumšajt. Teď jsme se o tom před chvilkou bavili, to je děsně zajímavý nástroj. Já ho mám doma dokonce, já jsem si ho nechala vyrobit. Aha. A když dělám vánoční koncerty, tak se mnou jezdí moje dcera a hraje na trumšajt. A vypadá to jak, prosím? To je taková trouba dřevěná. My máme teda malej trumšajt, protože jinak by to mělo... Čtyřboky asi... rozšiřující se hranou? Ano, přesně. Aha. Má to jednu strunu. Jsem dobrý. A smyčec. Aha, takže to seš vrát. Někdo mě nepochválí, musím vlastně. Sám. Přátelé, co kdybyste nám ještě něco zahráli? Zahrajeme. Jo? My jsme tady v klubu. Jel kloubek, Podkroví? No Podkroví je taková klubová scéna, dá se říct, ano. Musíš nahoru a my půjdeme dolů teďka. Dobře. Z lepších látek doma nestražím. Víru klidně z našich vrátek o svých chladech vím. Rychle jedu k města středu za dobrodružstvím a pak sejdu dolů.
čes. Sejdu dolů do klubu a klukem klubu se proklubu a slétou se jak holuby a slibují mi zásluby, jenom on se na mě nezlobí a pořád hraje čes. Najdu si tam kousek místa vedle pódia. Tady sedí gitarista a hned tady já. Nemůže mě ani vystát, já ho ráda mám. Hezky hraje, knír mu vlaje, domů chodí sám. A tak sejdu z dolů do klubu a tam se hraje čes. Sejdu z dolů do klubu a klukem klubu se pro klubu a slétnou se jak holuby a slibují mu zásluhy. Jenom on se na mě nezlobí a pořád hraje čes. Lítám za ním jako motýl, co by ještě chtěl? Obracela bych mu noty, kdyby nějaký měl. Počkám na něj do soboty, tak si přivolám. Sejdu dolů do klubu a klukem klubu se pro klubu a slétou se jak holuby a slibují mi zásluby, jenom on se na mě nezlobí a pořád hraje čes, jen pořád hraje čes. Jak jela nakonec? A ještě jednou? Zpět, moji milí, s Milošem Dvořáčkem, s Lídou Heligerovou. Dnesní večer příjemný, já myslím, dvě kytary, taková člověčí muzika, trošku to do vás naperem, to mi rádi. co festivaly? Letos nebudou? To asi nebudou, člověče. Tak, já ale nevím, že by tam seděli takhle diváci 2 metry od sebe, to si nemůžu představit. Ale teda je pravda, že už se mě ozvali pořadatelé, dvě akce, že do 50 lidí, jednu víš, druhou, to je loni, jak jsem měl hrát tamhle u Jaroměře nahoře, jak se jmenovalo? No to si asi nevím. Nevím, tak mě se ozvali taky školky, jako říkali, doufají, že v červnu už by se dalo, že by to jako pustili. No protože jako děti by chtěli, no, jasně. Ale ředitelky taky, ale no jasně. Jasně. Mildo, ty jsi aranžér, režisér desek, hrál si léta s Pavlem Dobešem, s Vabydaňkem, dělal si placku Nezmarům, pokud si taky dobře vzpomínám. 4 desky s Ivou Jelkou. Jasně, ale mě by zajímalo, respektive chtěl jsem se zeptat, ty úplný gitarový začátky, mně se líbí, proč o tom mluvím, jo? Protože mně se děsně líbí ta historka, kterou jsi říkal o tom, jak si, proč si vlastně se začal učit hrát na kytaru, respektive začal si hledat ty akordy. Mohl bys to tady ventilovat? Lehce, já to nějak zkrátím, aby hele, my jsme měli, už jsme uměli první akordy a se hráli takový, vymyslel jsem spoustu nápadů a tak nějak rozumím. A pak šejka, taky kluci říkají, že to je šejk. Já jsem se dozvěděl, oni říkají, to je v Ečku a hrozně se u toho řve. Tak my jsme to jako měli v repertoáru, my jsme hrali celou dobu Ečko. Já jsem u toho hrozně řval, já mačíka dávať! No, strašně mělo úspěch, spolužákům se to líbilo, to nic. Ale potom, my jsme byli skupina Job Boys, protože mě říkali Job. Jobe. A pak byla skupina George Boys.
Jo, George Boyce, a oni hráli u skladby od Beatles a tak dále. Já jsem se jednou byl podívat na její zkoušce, na zahradě to bylo jednou, s takovou sklad z Perkent tam bylo, byla truhlárna, a kuci tam hráli. Jasně. Jo, a potom... A já jsem říkal, kuci, co tam je za akordy? Říkal, pachar, mláček. Otočili ke mně zády. To bylo takový tajemství, když tenkrát někdo uměl, když to odposlouchal na to. Prostě kamarádi, s kterýma jsme třeba s tím Láďou Krgerem, jsme zahodili pionierské šátky. A oni, kluci se otočili ke mně zády. Já šel domů, já jsem brečel v těch 15. Brečel jsem, co mě ty moji kamarádi udělali. Až se, já, když bych se to naučil, tak budu to každému ukazovat, aby nezažili takový zklamání, v podstatě životní tragédie v tu chvíli to byla. Aha. A tak jsem šel druhý den do knihy. Takhle to mám milost celý život. No. Zamač jsem se druhý den do knihy k Jiráskovi, vedoucí Jirásek. Ano, ano. Kněze koupil jsem na kytaru bez not, nějaký tyhle ty tajemství akordových značek od Scholz, a teď jsem začal drtit a rock'n'rolly a dvanáctky a akordy a jazzový propojení. Jo, a takhle tohle, a pak to bylo furt málo, a mamka mě to domluvila na hudebce, tak já jsem šel, jednou jsem zaklepal na potemnělé dveře jaroměrské Zušky, zdvazoval se dále, tak jsem je otevřel, nic jsem neviděl, mlá. Tam bylo nahulíno a zálky jsem přijel, jak se nalejvá pivo. To byla doba, kdy se na těch Zuškách pánové pili panáky a pivo a dámy pili víno, klavíristky a tak pili víno. Tak jsem tam přišel, a když to zjistil, co mám za kytaru, jak to vypadá a tak dále, jakou má školu, ukáž, jo, Bartoš, toho taky učím, když tady jsou jednoduché cvičení, takhle, tohle, jo, tady stupnice, moc důležité pro muzikanta stupnice, a potom šel dál, a tam byly kadence, a konec, jo, a nyní jsem ho rozářilý očka a pravil, co je pro narkomana droga, pro notorika alkohol, je pro muzikanta harmon. A pane profesor, to byl profesor tělocvíku hudby a latiny úžasný, pan Holubec, famózní člověk, aranžer, skvělej, prostě boží, a měl tam kapelu. To říkal, no jasně, já taky umím tak něco hrát, tak ne, jsem říkal, to, on říkal, no tak dobře, podal mi S-maj 9-7, prostě jsem mu bouchl ve třech obratech, A-mol 9 ve čtyřech obratech, Počkej, odevřel dveře za rám. Voňka, pojď sem! Genius! Normál šup a říkali mi akordy, já jsem je hrál, protože to tenkrát udělal to, kde je dur, geč, kdečko, gečko, rozumíš? Aha, a cikánský gečko, ty dětka hrál já tak. Ty jsi starý, ale tebe beru, bylo by 15. Ve čtvrtek máme zkoušku. Tak jsem nastoupil tam do toho orchestru. A pak jednou, když se ozvala před hodinou rána, před učebnou, protože mě sklouzl Bagl s houslovou, s hokejovou výzbrojí. Co to bylo za ránu? Říkal, my jsme fasovali výzbroj, pane profesore, začíná nám sezóna. Zvážně. Dopil pivo, dopil kafe, vykouřil 3 startky a pravil. Jestli se rozhodneš pro ten hokej, budu ti chodit leskat na ty stadiony. Ale já potřebuji kapele chlapa, kazačel to. Ne, že bude mít vyražený zuby sešitou držku, furt něco v gipsu. Přijď za 14 dní a řekni mi své rezime. Potřebuji chlapa v kapele, který bude trochu hrát a vypadat. Tak za 14 dní mě naši tenkrát koupili kytaru Jolana Tornádo, to stálo strašných peněz. Prostě to bylo, já nevím, 2800, nevím, kde to naši vzali vůbec. Strašný ranec. Dneska jako 50-60 tisíc, jo. No a tak jsem vrátil výzbroj a udělal ze mě muzikanta. A já to mohu dotáhnout třeba až do Třebechovic. Mohl jsem dneska pomáhat s ledem, s mladšíma žákama, ale jsem musel lítat s kytarou to po světě tady s touhletou. No. Tak ukažte, jak jste lítali. Tak jo. Tak jo, myslíš nějakou... No ale to by bylo příjemné. Co by to mohlo být? Nějakou pojít. Jak si připadáš třeba? To není vždycky jednoduchý s tou muzikou. Připadám si tak sám prostřed lidí s kytarou, jak sám vím, nezdárnou.
snad mi zas někdo z vás nezávidí. Písní pár, krásný dar, než se stárnou. Každý přece někam patří, podlák na mes k plotu kůl. Snad mi zas někdo z vás nezávidí, vše, co mám, prostírám teď na váš stůl. Říkám vám, že co mám, co si vysním, je, co mám rád víc a víc každým dnem. Říkám vám, že co mám, dávám písním. Pláči smích, co je v nich dnes patří všem. Každý přece někam patří, podlák na mes plotu kůl. Kocu matky, k sestrám bratři, sestrám bratři. K nebi slunce na chlébku. Že co mám, co si vysním, je, co mám rád víc a víc každým dnem. Říkám vám, že co mám, dávám písním. Páči smích, co je v nich dnes patří všem. Každý přece někam patří, podlák na mes plotu kůl. Snad mi zas někdo z vás nezávidí, vše, co mám, prostírám teď na váš stůl. A v této chvíli se, moji milí, vždycky ozývá tam z toho černého kotle pod jevištěm Umí! Tak já volám za všechny Umí! Já by to nebylo Rumí, Rumí. Jenom nás zavolám! Rumí! Rumí! Lidu, prosím tě, muzika, co máš ráda? Co je to, co si pustíš úplně nejradši? No, já pouštím kde co, teda jako. Musím říct, že samozřejmě začínali jsme s Milošem hodně tvrdým rokem, Big Beatem. Tenkrát jsme hráli Juriáše a takovýhle. No jasně, Kresolum Saponátum. Jsme se Kresolum Saponátum. Velmi zdol. To bylo... Takže to byla, pak jsem zpívala taneční muziku ve dvou tanečních kapelách, pak jsem vlastně s Milošem, když jsme nastoupili ke Kantorům, tak jsem začala zpívat folk. No pak jsem přišla ke Schovankám, takže country, a jinak si samozřejmě pouštím i vážnou hudbu, no a moje dcera, protože můj syn hraje jazz, takže to je další taková sféra. Ještě hard rock, můj taky. A potom moje dcera, ta si pouští takový ty současné věci, které chtějí.
Takže já to té muziky... Takhle popravdě řečeno, já si moc té muziky nepouštím. Já se omlouvám. Máme tady pozdrav od Jardy Pokorného. Ahoj osado, krása jako vždy. Tuším, že se nám rodí varianta pro letošní táborák. Zdravím. A Lumčadol taky umí. Jitka ahoj, Wernerová. Zdravíme všechny, děkujeme za zdravice. Náš Pavel Marek. Náš úžasný člověk. Tak vidím, že nás sledujete, to jsme rádi. Pavel Marek. Ano, ano, taky zdravíme. Zdravíme. Barci, ahoj. Jsme rádi. Takže muzika... No a teď poslední dobou mě hlavou jako jedou takový písničky jako pro děti, protože já jsem teda napsala už konečně i autorský dvě CDčka pro děti. No, vydala jsem celkem 4 CDčka pro děti a dvě z toho jsou autorský, takže už jsem psala i texty a muziku, což jsem si myslela, že v životě dělat jako nedokážu. No a říkala jsem si, že si možná troufnu i na texty pro dospělý, uvidím. No, tak já se na to budu těšit. Jako mě ta muzika, já jsem si myslela, že samozřejmě, když přišly děti, tak jsem si myslela, že to nepůjde vůbec, protože jsem chtěla být samozřejmě s nima, že jo, jako máma. No, ale zjistila jsem, že jakmile člověk má tu muziku někde v srdci, tak... To pnutí a ten tah je velký. Nemůže opustit. Nejde to. Tak to neutínejme, zahrajme se ještě. Osou? Nebo co máme říkat? Hele, my sahneme trošku úplně jako do úplně počátku folku, protože nám jednu písničku napsal Vojta Kyďák Tomáškom. Ta písnička je fakt hodně, má dlouhý fousy, ale... Tak. Ale je platná. Pro naši osadu, že jo? Já jsem maličko pomohl ty melodii. Aranžma? No tak aranži dělá vždycky melodii. Nebyli lidi, víš? Řekni mi, dívko bosá, kam tvoje kroky jdou? Řekni mi, dívko bosá, volá se o nás dvou. Řekni mi, dívko bosá, volá se o nás dvou. Poslouchej, dívko bosá, jsem básník a trubadur. Vím, jak je studená rosa, hádej, proč jsem se zůl. Vím, jak je studená rosa, hádej, proč jsem se zůl. Dobrý, unizon. Na místě, kde jsi spal, oči máš mou vlásky, možná, jak jsi se smál. Oči máš mou vlásku, možná, jak jsi se smál. Na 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 na
kila nakonec. Jo, to já úplně koukám, jako blázen koukám. To prostě, když to hraje, tak to hraje s tím, nikdo nic neudělá. A to je dobrý nástroj, to hraje sám. Jo, jo. Přátelé, my se pomaličku blížíme k závěru. Čas se nám pomaličku naplňuje. Nicméně ještě před koncem mi dovolte, abych se vás zeptal, máte plány na prázdniny? Budete chodit rybařit, budete na chaloupkách, budete odpočívat, nebo... Já se těším, že bude čas na tu nejkrásnější hudbu. Já jsem v rybách rozený. Aha. Hudba, zvuk řeky, poslouchaný z jejího břehu, rozumíš, na hodinu. Na to se těším. Občas něco teda brnknou. Jaká je nejoblíbenější ryba tvoje? Všechny. Nemáš jednu jedinou milovanou? Čoče, nemám. Já bílý ryby, mě říkali na vlastně babi bílá ryba, až tam přijel babi, tak všichni jsme byli kluci dvojčata, holečko, ty byli babi k nepoznání. Já byl babi bílá ryba, vzpomínáš, to byla taková ta doba, ježiš, tam byli, tak je, no. No a tak prostě já miluju, protože vím, že když chytám ty bílé ryby, asi tam jako chytám takhle, takže oni za nima přijedou i ty velký, i ty kapři. Jo. Když přes ty drobečky, víš, ta kolidunka si vychovává to publikum, víš, v těch mateřských školkách, aby pak měla těch stále něco podobného. Lido, co ty a prázdniny? No, tak já samozřejmě budu, já jsem každý prázdniny posledních několik let, jsem prostě v přírodě, já mám takovou maringotku v sadu, a začala jsem se starat o stromy a postupně jsem přišla teda samozřejmě na různý zahradničení, pěstuju takový ty kytičky, co se jedí. Aha. Potom pěstuju zeleninu, bylinky, ovoce samozřejmě, všechno, co se dá. Tak... Kytičky, co se jedí, ano. Jsou... To jsou třeba, já nevím, lichořečnice velká například. Řečnice tajnosnubná. Nebo sedmi krásky jsou jedlí kytičky, ano. Například. Takže to máme v tom zahradu. Ano, ano. Sedmi krásky. Totiž takhle, říká se, že všechno to, co ti roste na zahradě, tak to jsou bylinky, které ty potřebuješ, které potřebuje tvoje tělo. Mm-hmm. Takže bychom je od jara měli jíst. Tam je třeba takový ten žabinec, to je taková takový ten úplně plevel, všichni ho vytrhávají a vyhazují. Tak z toho je třeba výborný salát na pročištění kopřiva, organismu. Kopřiva, Lidu, kopřiva. Je no, veliká léčivka, neuvěřitelná léčivka. Já musím říct, že já jsem si kopřivu na zahradu musela nasadit, protože já jsem ji tam vůbec neměla. Takže... Nyní se chytla na bodlášky a bude pír, tam bude zase bude pír. Takže já tak ale, jak se říká, mrázko, že bude spálit. Nebo lebeda třeba například. Taky děda, lebeda, no to bylo dosti hej. Pardon. Lidu Miloši, to je taková pohoda koukat a poslouchat vás. Je to jako cesta časem o takových 35 let zpátky. Je, Peťo! Nazdar, Peťásku! Ježíš. Jako vždy jste úplně nej. Děkujeme, že nás zdravíte a že sledujete. Jste spolu úžasní, Lidunko. Je, Evička, to je moje golfová kamarádka. No jo, tam musí mít ránu. Já už teďka nemám čas. Má ránu? Pěknou ránu má. Úžasná. No já věřím. Úžasná. Tam na to musí být ten grif. A taky Evička učí děti, hele. Jo. No ta krása. No, šikona. Tak paráda. Já jsem hrála golf strašně ráda, mě to hrozně bavilo, ale teďka není čas, protože teďka prostě zahradničím. No. No a... Co by měnila golfovou hůl za rejč. Ale jinak já to měním permanentně. Za motičku, jako. Kytara, rejč. Než se rozloučíme, řeknete, pošlete něco našim milým přátelům, kteří se na nás dívají? No určitě. Hlavně já bych byla ráda, kdyby nikdo nestrácel dobrou náladu a optimismus, protože ten je strašně důležitý. A tak si pusťte nějakou muziku, tancujte, zpívejte, radujte se, protože to je jediná cesta, jak z toho všeho ven. To je pravda. Mildo? Hele, já i na dálku. Lidi zlatý, já vás cítím. A díky za tu vaši zpětnou vazbu. Tohle je strašně důležitý v mezilidských vztazích, v divadle, na koncertech, v normálním životě lidi zapomínají na tohleto. Tak ať se co nejvíc potkáváte s tou zpětnou vazbou ve své činnosti. Je to úžasná, hele, já mám husí kůži. No, opravdu, to je prostě famózní záležitost lidí. Mějme se rádi, protože... Ano, to jsem chtěla říct. Jako, nestavím jako kolem sebe se rádi, ploty. A... Mějme rádi jeden druhýho a nejenom to, scházejme se prostě... Až nám to tedy povolí. No tak třeba zatím přes ten Skype nebo nějak, ale... Tak můj milý, my vám děkujeme, že jste se na nás dívali. Pavel. Miloš Dvořáček, Lída Hellingerová. Mějte se opravdu krásně
A zítra o půl deváté se na vás budu těšit s Pavlem Kekem a Sevou Mikulkovou. Mějte hezký večer. Zatmíš kalendář, rozloučíš se s tou.